Přátelé, vítáme vás u dalšího videa, tady s Michalem. Ahoj všichni. Ahoj Michale. Čau Luky. Čau, čau. Dneska se společně podíváme na informace o Svatováclavském poháru, protože se nám to nelítostně blíží. Je to tak, první video v tomhle roce o Svatováclavském poháru. A ne poslední. Rozhodně ne poslední, doufáme teda. Ale vlastně toto první video, který nám poskytne ten základní obrázek toho, co bude letos jinak, proč to bude jinak, na co se lidi můžou těšit, což uděláme v trošku soft módu, takže nemyslete si, že vám řekneme všechno, ale bude to hezky s páskou přes oči, tak aby pořád ten hlavní prvek toho překvapení byl až na místě v ten danou chvíli na tom závodu jako takovým. Přesně tak. Tohle video slouží jak pro účastníky, tak víceméně pro kluky a holky, kteří nám s tím budou pomáhat. A slouží vlastně i pro vás, naše diváky, abyste věděli, o čem to zhruba ten rok bude a na co se vlastně můžete těšit. Ale musíme ještě tady našeho třetího, který tady s náma dneska není, ho tady pozdravit. Který je přesně v tom utajeném režimu. Přesně tak, ten je tady takhle. Jo. Ahoj. Ahoj. Takže je tady s námi ještě třetí, jenom vy ho nevidíte, ale on ví, co myslíme. Takže mindset is alfa. Pojďme si to projít hezky v bodech, já to tady mám napsaný, proto sebou mám tu destičku a podíváme se, ať už to bude nový termín, proč vlastně, jak to bude rozdělený, řekneme si, jaký tam budou zahraniční týmy, kam jsme se vlastně až vydali s tímhletím, a řekneme si k tomu nějaké další informace a na závěr zmíníme i nový web a určitý věci ohledně toho. Je to tak? Takže termín? Termín vlastně. Letos je soutěž posunutá malinko oproti těm 11 ročníkům předtím, což už se nám jednou stalo, což bylo v roce 2023, kdy já jsem byl vyjetej mimo, takže se to posouvalo kvůli tomu, že v klasickém termínu závodu, což byl červen, jsem ještě nebyl v republice. Letos to posouváme po druhé za těch 12 let a je to zejména z toho důvodu, že tak, jak jsem postupoval v těch funkcích, tak vlastně červen pro pozemní síly je poměrně perný měsíc, protože jsme vlastně měli bahna, že jo, tam krásný video vlastně z bahen a je tam spousta dalších dílčích úkolů, připravujeme se na dobrovolné vojenské cvičení pro středoškoláky, takže vlastně tím, že na letošek to vypadá, že ten organizační tým Svatováclaváků bude mít 180 lidí, což je kolos, když tomu připočteme 120 střelců plus lidí, kteří různě budou přijíždět, odjíždět, najíždět, tak se bavíme o 300 lidí plus, že tam prostě bude. A vlastně dát dokupy takové uskupení lidí v době, kdy se řeší spousta dalších úkolů, tak by vlastně bylo nereálný, čímž by utrpěla kvalita té soutěže a my rozhodně nechceme snižovat kvalitu toho Svatováclavského poháru, protože doufám, že už to má svoje jméno, svoji značku a je s tím spojovaná jistá kvalita a rozhodně pro mě není cesta snížit kvalitu. Takže proto jsme se rozhodli posunout ten termín a uvidíme, nakolik to bude šťastný nebo nešťastný. Já pořád předpokládám, že teda od 30. srpna, kdy začneme do 4. září, by nám ještě pořád mohlo vydržet hezký počasí. Tak minule to bylo na svatého Václava, 28. září, že jo, v tom 2023 a ve výsledku to nemělo žádný velký zádrhely. Byly tam nějaký mlhy, přicházely trošku v noci? Ta noc je trochu triky vždycky, ale uvidíme. Já jako pevně věřím, že svatý Petr se na nás usměje a počasí nám vyjde a v podstatě ten realizační tým už bude najíždět 17. srpna, takže vlastně po tom bloku řádných dovolených, kdy věřím, že lidi budou odpočatý, tak můžeme skočit na takovýhle projekt. Takže z toho důvodu hlavně se posouval ten termín, protože rozhodně nechceme jít dolů s tou kvalitou. A opravdu je to masa lidí, která se na tom podílí v té přípravné fázi. To plánování je o skupince do 8 osob, řekněme, ale pak ta přípravná část, ta další fáze vlastně toho je poměrně velká, takže z toho důvodu jsme to posouvali, aby jsme všechny ty lidi, kteří to s náma dělají a vlastně kteří vytvořili tu kvalitu toho Svatováclavského poháru a já jsem za ně neskutečně rád, bez ohledu na to, že někdo je po 8, někdo bude po prvý, tak ten pocit z té dobře odvedené práce a to, jak celý ten tým funguje, je vlastně jako moc hezký vidět a trošku mě to hřeje jako u srdce, když vidím, jak se tam budujou ty vazby. Některý se bohužel rozpadnou, ale ty, co vydrží a zůstávají, tak určitě to přináší spoustu jako benefitů i pro tu soutěž jako takovou. A i ta druhá stránka týmince, naučit se postavit tu soutěž, to, že můžeme předat to know-how těch 11 let, který už máme za sebou v tom hlavním organizačním těle, tak si myslím, že to pak posouvá, že ten plošný dopad do všech útvarů, který tam ty lidi vyšlou a podívají se, jak my nad těma položkama přemýšlíme, jak je stavíme, proč je tak stavíme, tak tam je. Takže i to jsou všechny ty konsekvence a věci, jak já se vlastně na to dívám z té svojí židle toho organizátora, proč vlastně se hledal i jiný termín. Jasně, super.
Divize. Minulý rok jsme měli vlastně 4 divize. Měli jsme International divizi, měli jsme SOF, měli jsme Law Enforcement a měli jsme Infantry jako takový. Což ve výsledku taky přineslo nějaké komplikace samo za sebe, ale za mě byla to poprvé, že jsme to takhle udělali a naučili jsme se na tom, takže tenhle rok to bude taky maličko jinak. Ano, bude to maličko jinak, pořád budeme mít zachovaný ty divize, tyhle ty, akorát vlastně budeme mít divizi SOF, Infantry NVG a Infantry Light, a což je v podstatě, pořád budeme mít kategorii, která se bude dát střílet jenom na živý světlo, pořád budeme mít kategorii pro velkou konvenční armádu nebo konvenční síly armády, policie a dalších ozbrojených složek, který třeba nemají tak kvalitní noktovizory a nejsou z těch tier 1 topových jednotek, jedno jak je nazveme. A vlastně divize SOF bude letos čistě pro SOF jednotky, ať už to budou kluci z 6. první skupiny speciálních sil, CEPSA, útvar rychlé nasazení policie České republiky, kluci ze Sonky, pokud budou. A takže ty vlastně zhlukneme do té nejvyšší kategorie a pro ně letos bohužel nebude šance se přihlásit do těch dalších. Bude to mandatorní, prostě oni tam musí. Tak. Na druhou stránku kluci třeba řekněme z té Infantry NVG, kde můžou být monokuláry nebo ty horší nokťáky pro tu velkou armádu, pokud si prostě dají 2 monokuláry vedle sebe, protože ty můstky, ty bridge v armádě jsou a budou se chtít poměřit s tím nejlepším, co tady jako máme, tak rozhodně z té, řekněme, nižší, ale rozhodně to nemyslím s žádným despektem kategorie, se budou moct hlásit do té SOF divize, protože vlastně i minulý rok nám kluci třeba z 43. výsadkového praporu a další soutěžili v té SOF divizi, což vlastně za mě osobně, to by byla i cesta třeba pro mě, pro moje mužský ego nebo pro ten můj mindset. A mnohdy se to zaměňuje, mnohdy je to blbý, ale si myslím, že tak, jak je ten mindset alfa, tak že je dobrý se prostě poměřit s tím nejlepším, co tady je, protože pak člověk zjistí, jak na tom je a není. A já jsem hrál poměrně dlouho fotbal a vždycky jsme říkali, je lepší hrát prostředek nebo dno té vyšší ligy, než hrát špičku té nižší, protože tam člověk zůstane stát a nikam se neposouvá. Nemá to poměření a tohle věci. A podle mě hledání progresu a toho, jak se zlepšovat, jak se zrychlovat, je prostě cesta k tomu, aby byl člověk mentálně, fyzicky, jakkoliv nastaven k tomu, aby když přijdou blbý věci, tak aby byl schopen prostě na tu situaci reagovat, protože o ničem jiném to není, je to jenom o tréninku. Svalová paměť a já aspoň vnitřně to tak má, prostě ta snaha být nejlepší a druhý je první prohrávající, tak buď dělám něco na 100, nebo to nedělám vůbec. Ono to nese jisté komplikace potom a občas to člověka jako semele, ale je to takový podle mě ten prvek toho, co by lidi měli v sobě i hledat. Takže rozhodně z té Infantry NVG se bude se dát soutěžit v tom SOFu. Super. Takže máme tady SOF divizi, která je mandatorní, kdo je SOF, tak tam jde. Ty 2 divize, které jsou potom, NVG a Light, tak jsou migrační. Takže ty kluci si můžou rozmyslet, kam půjdou a můžou samozřejmě jít i výš, ale kluci ze SOFu nemůžou jít níž. Což je vlastně ta změna oproti minulému roku, kdy kluci se mohli rozdistribuovat do jakékoliv kategorií, tak teďka už to je jako takhle udělané. Máme tam kategorii, která je international, to znamená, že to přiláká a pozvali jsme i pár jako lidí ze zahraničí. Pojďme se maličko věnovat tomu, abychom věděli, na co se vlastně na ten rok můžeme těšit. Určitě vlastně ta kategorie international je akorát oceňovaná bokem, z toho důvodu, že kdyby kluci vyhráli zbraně, tak to těžko budeme moct poslat do těch zemí, odkud k nám přijeli. A vlastně ta International je první věc, do které jsme vložili ten velký effort, ten velký vlastně tu energii pro letošek, protože pokud to dobře dopadne, tak bude mít 9 zahraničních zemí. A což je vlastně fajn, protože najednou vlastně, ať už je to ta kategorie SOF, kde v současné době máme přihlášený K-komando z Estonska, jednáme pořád s SG9, s Gromem a opravdu s jednotkama, s kluci. Já byl nedávno v Portugalsku, takže kluci z GOE chtějí přijet, což by mohlo být zajímavý se porovnávat. Máme tam kluky z Rakouska, z útvaru ochrany osob vojenské policie, kluky z Lynxu ze Slovenska třeba, taky jsme v kontaktu teďka, takže ladíme poslední detaily tak, aby všichni mohli přijet. Na druhou stránku máme kluky ze 152. francouzského regimentu, který už jezdí nějakou dobu. Jsme v kontaktu s klukama z Anglie, ze Two Rifles a tak dál, takže chceme to tak jako rozumně i namíchat. Samozřejmě Nebraská národní garda projevila poměrně enormní zájem přijet. A oni shodou okolností teda mají v národní gardě i poměrně zelený barety a tak dále, takže uvidíme, koho ve finále pošlou. Takže by i to zahraniční pole těch účastníků mohlo být poměrně zajímavý mix jednotek.
aby jsme se opravdu bavili o tom, že v každé té kategorii se člověk bude moct poměřit i s někým mezinárodním, by se řekl, jsme na tom hůř, jsme na tom líp, tady jsme v pohodě, tady nás jako tlačí bota, protože pořád, že jo, Evropa je poměrně složitá, geopolitická, nebo v Evropě je poměrně složitá geopolitická situace ohledně i teď s tím, jak bude na to fungovat dál. A myslím si, že ta interoperabilita i na té nejnižší úrovni, když se bude budovat, tak má smysl. Samozřejmě já chápu i z titulu své funkce a to, co musím znát, tak rozhodně chápu rozdíl mezi integritou, interoperabilitou a všechny tady ty termíny. Tím nechci zahmizovat nikoho, kdo se na nás dívá, ale prostě Svatováclavák si myslím je unikátní příležitost, jak i spolu zahraniční jednotky můžou cvičit. Minulý rok, když jsme měli kluky z Keni, tak to ve finále dopadlo vlastně úplně super skvěle. Jo. A byla to jako velice pozitivní zkušenost, takže i proto vlastně jsme do toho letošního roku vykopli to, že jsme oslovili spoustu zemí. Čekáme na to finální potvrzení. Na druhou stránku spousta těch kluků nás poměrně silně bombarduje. Už jako hej, tak jako už jako se chceme přihlásit, máme to v plánu, přijedeme. Takže uvidíme, jak to je ve finále samozřejmě celý dopadne, protože může se stát cokoliv a to, co je dlouho plánovaný, se najednou bude muset změnit právě s ohledem na nějakou reakci na to, co se může ve světě stát. Jako s klukama z Izraele minulý rok, že jo? A předminulej. Ale uvidíme, jak se teda toho 30. srpna tam všichni potkáme, jaký vleky tam budou vládat, ale udělali jsme maximum pro to, aby to portfolio těch zemí, které přijedou, bylo mnohem širší, než jsme třeba měli v minulosti. Ten počet těch týmů bude pořád plus minus stejný, 16, 18, protože zase je blbost nabízet klukům jedno místo, aby přijeli 2 lidi, že jo? Takže my už třeba rovnou nabízíme 2 týmy, většina chce přijet minimálně v 5 lidech, že pošlou nějakého instruktora, velitele skupiny, aby se podívali, jak to děláme, protože ruku v ruce s možností soutěžit nabízíme i tu možnost podívat se, jak jsme ten závod stavěli, že máme svoje pravidla, proč to tak je. A sdílení i tady toho jako know-how pro nás je cesta, jak ukázat, že víme, jak se loupe kivy a nemusí někdo objevovat znova kolo nebo Ameriku, protože to už zvládl Krištof Kolumbus a tady to pořád hledání vlastní unikátní cesty něčeho, co všichni jako známe, je za mě ztráta času a čas je ta nejcennější komodita. Že? Sedí. Zahraniční týmy, pojďme se podívat trošku na průběh, protože tady budeme mít nějaké změny. Minulý rok byly 3 střelnice, 2 kopy, 1 pevná, 1 pevné zasazení vlastně na kasárnách nebo na ubytku. Teď to bude maličko jinak. Stále budeme mít 3 střelnice, zachovaný budou vlastně ty stejné, co byly minulý rok. Ano. A akorát už budeme mít jenom 1 kopy, které budou na Třebovkách. Je to tak, to stanoví městečko, tak jak kluci byli zvyklí loni, bude pouze na střelnici Třebovice. Protože vlastně střelnice Jablonec bude zasanována statkem Otice. Pro ty, co se na Boleticích vyznají, ví, pro ty, co ne, tak nebojte, provedeme vás s tím úplně jednoduše a bude to na organizačním týmu, ale v podstatě zase ušetření sil a prostředků a využití stacionárních objektů, které jsou ve vojenském újezdu Boletice, tak vlastně nevím, proč nás to teda nenapadlo i minulý rok, ale zase snažíme se to posouvat dál a tím, že Otice a střelnice Jablonec jsou poměrně blízko sebe, tak vlastně vždycky ta část startovního pole, která bude střílet na Jablonci, tak bude mít zázemí na Oticích. Pořád je tam dostatečný počet sprch, záchodů a všeho a bude to lepší než nějaký stan nebo Unimo Buňka, po případě Tojka. Takže vlastně tam budeme využívat ty Otice, podvoří zůstává úplně stejný, jako bylo loni. A Třebovice bude teda jediná část, nebo jediná střelnice v průběhu závodu, kde se teda bude zůstávat v tom stanovém městečku vyloženě jako na kopu. Ale nemyslím si, že by v tom měl být nějaký jako úplně zásadní problémy. Minulý rok se to zvládalo na pohodu. Já si myslím, že minulý rok to bylo úplně super. Spousta kluků to schválila naopak, že to bylo takový víc akčnější, prostě, že bylo někde zasazený, že se nevodížilo každý jeden z těch srubů vlastně toho podvoří a tak dál. Takže já si myslím, že to je jako jenom do plusu tohleto. My máme i nějaké nápady do budoucna, jak třeba tohleto nějakým způsobem obzvláštnit, ale všechno bude vyžadovat síly, prostředky a nějaký větší finanční krytí, takže uvidíme, jak to celý bude a hlavně, když chceme mít 120 střelců a ještě vlastně v tom stanovém městečku nebo na tom kopu žije i ten organizační tým, tak se bavíme o nějakých 120 lidech, kteří se tam prostě musí točit, což vyžaduje jistý nároky na logistiku, takže když si můžeme někde pomoct a ty lidi radši dát do střeleckých položek, aby ty položky mohly být delší, kvalitnější, tak chceme jít spíš tou cestou, využít stacionáry, kde nepotřebují tolik lidí a spíš ty lidi dát na tu střelnici, protože minulý rok jsme se pohybovali kolem
4-5 minut v průměrném čase na těch položkách a rozhodně letos bychom chtěli zachovat minimálně, udržet minimálně tyhle ty časy, spíš třeba nějakou ještě minutku zvednout, aby opravdu každá ta jednotlivá položka byla malá epizoda z boje nebo z nějaké realizace úkolů, aby opravdu to, k čemu Svatováclavský pohár vznikl, což je to prověření schopností v nějakém dlouhodobém horizontu pod časovou deprivací, spánkovou deprivací a neustálým adaptabilitou na situaci a udržení situačního povědomí, tak aby tam prostě bylo propsané o co nejvíc to půjde. Jasně, super. A pojďme se ještě pobavit jenom o tom, jak to vlastně bude zhruba probíhat, protože ten rok nebude bez shooter, stejně jako minulý rok vlastně. Ano. A tam k tomu už se asi vracet nebudeme, není pro to úplně důvod. A zatím Nikdy neříkej nikdy, nikdy, ale pro ten rok to jako nebude. Ne. A už teďka víme, že vlastně nebude loutka, protože tam probíhá nějaké rekonstrukce, ale i tak, co jsem měl možnost pochytit, tak na naše závodníky čeká jako spousta věcí, které budou hodně zajímavé. Jo, my vlastně kvůli tomu, že probíhá rekonstrukce hráze na vodním cvičišti Loutka, kde jsme jezdili vždycky na těch člunech, tak letos logicky, když není voda, tak jezdit s člunem po souši nedává úplně smysl. Zahájil jsem, že by byl zapřáhlý. Ale voda v nějakém provedení bude 100%. Nicméně ten best shooter tím, že my cílíme na těch 72 hodin, tak vlastně my ho tam nemáme jak zasadit v momentě, kdy chceme protočit 60 týmů nebo minimálně 60 týmů, tak ty 3 střelnice ve 3 dnech, tam jako nemáme kam toho best shootera moc jako nacpat. A tím, že jsme překlopili ten formát, radši ubrat tu kategorii nejlepšího střelce, ale přidat třeba o 15-20 týmů do celého toho portfolia té soutěže, protože pokud všechno klapne, tak letos poprvé vlastně budeme mít i poměrně širokou paletu kluků od Policie České republiky, kteří nám budou pomáhat, dokonce už přijede větší část v roli rozhodčích, takže uvidíme, nakolik zakomponujeme kluky do toho procesu, že by se postavili vyloženě policejní situace nebo policejní třeba přezkoušení, tak jak se s klukama ještě pobavíme, ale vlastně tak, jak vždycky jezdili 2 kluci z Ústeckého kraje, tak teďka přijedou i kluci z Prahy, takže se nám to začíná i pomalu rozrůstat. Když to všechno dobře dopadne, tak i celní správa bude vlastně posílat svoje instruktory na pomoc toho závodu, takže opravdu ten pojem mezirezortní tam jako dostává daleko jiný rozměr a sílí to. Takže proto i ten best shooter nedává úplně smysl zavřít si jeden celý den a snížit si počet těch týmů, který můžou střílet i vlastně počet položek, tak radši to jako překlopíme, radši obětujeme individuální závod, když můžeme postavit celou jednu střelnici navíc pro ty týmy. Takže ten best shooter už asi nebude, loutka teda nebude. Na druhou stránku vidíme ten technologický boom na bojišti. Myslím si, že nesloužím u policie, ale myslím si, že i v tomhletom světě modrým asi kasaři, tak jak to dělali na začátku 18. století, tak to nedělají dneska. Takže vlastně uvidíme, co nám přinese ta užší spolupráce s Policií České republiky a s jejich zkušenostmi do těch položek. Ale chci říct to, že chceme posílit opravdu tu technologickou stránku. A pokud se nám to povede, tak bychom chtěli zapojit hodně ty věci, které jsou teďka zcela běžné, bez ohledu na to, že je to nějaká fáze toho konfliktu, která může a nemusí nastat, ale maximum technologií chceme přenést i do toho závodu, aby si to lidi mohli odzkoušet, aby mohli zavnímat, jak jim to funguje, nefunguje, jak změnit třeba výcvikový postupy, jo, protože bez toho výcviku to nepůjde. Takže uvidíme, jak se nám to povede. Nechci tady zbytečně odkrývat v tomhle karty, protože všechno je to zatím na stole, je to v průběhu nějaké realizace, domluvy, protože je to o těch prostředcích, které k tomu potřebujeme. A zatím to všechno vypadá velice dobře, takže uvidíme, jak se nám to podaří dotáhnout do toho finále a uvidíme, co se nám pak podaří zhmotnit na Boleticích. No. Super. Na závěr už tady máme jenom poznámku, abychom zmínili web, protože web je určitě důležitý. Máme nový web, podívejte se na něj, je tam spousta aktualit, budeme tam dávat i příspěvky vlastně. Stejně tak nezapomeňte sledovat náš Instagram, protože Instagram je důležitý, tam taky se v průběhu těch příprav budou objevovat nějaký videa a myslím si, že z toho můžou i závodníci třeba pochytit občas něco někde. Vždycky něco unikne. Určitě a my se budeme si chtít trošku pomoct, protože poměrně dobře do toho šlape i velitelství pozemních sil, že jo, do svého Facebooku a do těchto věcí, takže určitě to budeme jako pak spojovat i spolu.
protože tahle akce si asi zaslouží tu medializaci na nějaký dobrý úrovni, kvalitní. Byť já osobně jsem se tomu vždycky bránil, tak chápu, že jedno bez druhého prostě nepůjde. Takže ano, web máme novej, za to děkuji všem, kteří se na tom podíleli, ať už lidi, co ho vytvářeli předtím, teď, lidi, co se starají o doménu. A za to jim patří mu jako obrovský dík. A určitě jako chápu, že všichni to máme jako přidruženou výrobu a kromě slova uznání, díky a high five, low five, co si pak spolu dáme, já jim zase nic moc jako navíc nedávám, takže za ten entuziasmus těch lidí já jsem rád, protože já pořád říkám, že máme šikovní lidi a jenom je potřeba dát lidem prostě šanci, prostor, motivaci a ukázat trošku tu cestu, kterou jít a pak všechno funguje dokonale. Sedí. A tím bych to klidně zakončil. Máš tam ještě něco? Chceš tam ještě něco dodat? Ty mě trošku zaskočil takhle tímhletím koncem. A ve výsledku řekli jsme si za mě všechny důležité informace, které jsme chtěli. Řekli jsme si termín, řekli jsme si divize, řekli jsme si změny, podhalili jsme trošičku třeba ty karty, ukázali jsme, jakým způsobem to bude dneska probíhat, nebo příště teďka probíhat v tom září, na konci srpna, na začátku září. Takže za mě jsme obsáhli to, co jsme chtěli, to jsme potřebovali. A teďka už vás nezbývá nic jiného, než pozvat na sociální sítě, Instagram, samozřejmě i na naše webové stránky a pozorovat, co se tam bude dál dít a vyvíjet. Určitě, užijte si léto, odpočíňte si. Ne všichni tu šanci mít budou, ale vy, co můžete, tak odpočívejte a určitě na konci, od půlky srpna si myslím, že už pak pustíme něco i z těch příprav, z toho všeho, jak to je a není náročný a hezký a jak říká Luky, teďka socky, jak se moderně říká, a zůstaňte s náma. Zůstaňte s náma. Mějte se. Ahoj. Ahoj. Pozdrav. On nezdraví.